Krásné ráno, vážení rodiče, maminko, tatínku, babičko, dědečku, ale hlavně koho chci přivítat. Jste vy, naše milé děti, kamarádi, ahoj! No, dneska máme takovou menší změnu, protože už delší dobu si hrajete doma s maminkou nebo s tatínkem, tak dneska jsem se rozhodla, že si chvilinku pohrajeme spolu. Ale nejsem na to sama. Mám tady naši kamarádku, kterou znáte velice dobře, protože už tady s náma byla ve školce. A mě by zajímalo, jestli si někdo z vás vzpomene, jak se ta naše malá holčička jmenuje. Tak přemýšlíme. Olinka? Adélka? Ne. Já jsem přece vaše Anička. A dneska tady budu s paní učitelkou a budu jí se vším pomáhat. Děti, když se podíváte z okna, tak už nastal opravdický podzim. Venku je nevlídno, mlha, hodně prší. A sluníčko už je na obloze jenom strašně malinko. Ale za to tam začal foukat velký podzimní vítr. A my si teď na ten vítr zahrajeme. Jsme se totiž učili, jak ten vítr umí foukat. Takže si dáme pusinky do malinkého kroužku a uděláme jako vítr. A teď si to zkusíme všichni spolu. Pusinku do kroužku a všichni se mnou. A pokud se ještě z toho okýnka díváte, tak vidíte, že skoro všechny stromy už jsou bez lístků, protože ten vítr najednou udělal. A všechny ty lístečky ze stromů spadly na zem. No, ale aby ten podzim nebyl až takový smutný, tak se ještě občas na obloze objeví sluníčko. A to je vždycky pro nás velké překvapení. A jak my to překvapení umíme udělat? Uděláme. Takže z pusinky si uděláme větší kroužek. Podíváme se na sluníčko a uděláme. No to se nám ale krásně povedlo. No ale milé děti, my nesmíme zapomenout ani na naše zvířátka. A já jsem si dneska ráno, jak jsem šla tady do školičky, vzpomněla na naše malé ježičky. Podívejte se, oni tady na vás čekají. A tak mě napadlo, co kdybychom si ty ježičky zkusili vymodelovat. Určitě máte doma všichni plastelínu. Určitě vám ji maminka s tatínkem koupili. Tak si ji vytáhněte. Připravte si špejličky a my si zkusíme toho ježička vymodelovat. No ale nejdříve prstíčky trošičku rozcvičíme. A učili jsme se na to takovou říkanku. To jsou prsty. To jsou dlaně, mýdlo s vodou patří na ně a po mýdle dobré jídlo a po jídle zase mýdlo. A potom ještě víme, jak se ten každý prstíček jmenuje. To je palec.
palíček, zamávejte mi palečkem. To je ukazováček, to je prostředníček, to je prsteníček a to je malíček. A to je táta, to je máma, to je dědek, to je bába, to je vnouček, malý klouček a jmenuje se Pepíček. No a teď si pokusíme toho Ježička vymodelovat. Tak když si vezmeme, poznáte všichni, že to je hnědá barvička, hnědou barvičku, tak si nejdříve tu plastelinu musíme pořádně rozmačkat, děti. Musíte ty prstíčky pořádně procvičit, aby nám ta plastelína krásně změkla. A komu už se to povedlo, tak si zkusí dát dlaň na tu plastelínu a druhou dlaní si udělá takovou hezkou kuličku. Možná se to někomu nepovede na poprvé, ale to vůbec nevadí. Protože vy jste děti šikovné a vy na to určitě přijdete. Takže teď se nám povedla taková kulička. No, ale aby se trošičku podobala Ježičkovi, tak mu vytáhneme dvouma prstíčkama. Děláme si z prstíčků, jak má ptáček zobáček. Vytáhneme mu takovou pusinku. Takový malinký čumáček. No a teď mi řekněte, co tomu Ježičkovi chybí? No přece bodlínky. Takže my si ty bodlínky tady trošičku zkrátíme a takhle napícháme Ježičkovi bodlínky. A k tomu si můžeme říct tu naši říkanku. Ježek, ježek. Ježatý honem běží do chaty. Volá paní ježatá, jen ať ježek nechvátá. A podívejte se, komu se povedl takový ježeček? Já už ho mám skoro hotové. Tady mu ještě přidám jednu bodlinku a ježeček je na světě. Tak Aničko, co říkáš? Povedl se nám ten ježeček? No, děti, ten je krásný a já věřím, že se vám všem, kteří se na nás díváte, takový ježeček povedl. A teď mě napadlo. My jsme se o tom Ježičkovi učili krásnou písničku. A protože jsme spolu dlouho nebyli, tak já vám ji teď zkusím zahrát, zaspívat a vy si ji doma hezky zatancujete. No a Aničko, s tebou se rozloučíme a zase někdy. Ahoj děti! Zahrála, vy jste si ji doma zatancovali a já se na vás budu moc těšit, až se všichni potkáme v naší krásné školičce. Ahoj!